Umřela pana v době jarních let, jako když uschne mladé růže květ. Umřela pana, růže v poupěti, škoda jí, škoda v zemi ležeti. Neminul ještě ani rok a den, hrob její drobným přesem povlečen. Nepřišlo ještě ani do 3 let, na jejím hrobě vzácný květek květ. Halohou, halou, vzácná moje zvěř, nespasí tebe pole ani keř. Zdviženo rámě, ježí probije. To místo laňky, krásná lilie. Hoj, sluhověrný, ku práci se měj. Tu lilii mi odtud vykopej. V zahradě své chci tu lilii mít. Zdá mi se, bez ní, že mi nelze být. Opatroval ji jeden, druhý den. Pán její v nadou divně přeblažen. Leč noci třetí, v plné luny svit, pospíchá sluha pána probudit. Vstávej, pane můj, chyba v odkladě. Tvá lilie se vláčí po sadě. Pospěš, nemeškej, pravý není čas. Tvá lilie si divný vede hlas. Životem vratkým smutná živořím. Co v poli rosa, co na řece dým. Jasně slunečný svitne paprsek, rosa i pára i můj zhyne věk. Nezhyne věk tvůj, tuď důvěru mám. Před sluncem jistou ochranu ti dám. Zdí pevné budou tvojí záštitou. Ač duše milá, budeš chotímou. Vdala se za něj, blaze bydlela, až i synáčka jemu povila. Pán hody slaví štěstí svého jist, tomu královský posel nese list. Můj věrný, milý, chci, aby zítra ke službě mi stál. A když mi strážcem nelze býti tvým, svou matku tobě strážci zůstavím. Špatně mu matka vůli plnila, špatně manželku jeho střežila. Na nebi slunce, pobořená sín. Zhyň, paní noční, zhyň, obludo, zhyň. Pán jde domů, dosti služeb jest. Tomu žalostná v ústrety jde věst. Tvé pocholátko ještě nežije. A po tvé paní zvadlá lilie.